Dobrý den, jmenuji se Petr Torak MBE a jsem ředitelem charitativní organizace Compas. Před několika měsíci jsme v Peterborough za podpory Essexské univerzity udělali výzkum v romské komunitě ohledně zdraví a toho, jak přistupují čeští a slovenští, ale i někteří rumunští Romové ke zdraví. Z toho, co jsme zjistili, tak ty hlavní témata byla přístup k lékařské péči. Co se týče Čechů a Slováků, tak většina už jsou registrováni a nemají v této oblasti problém, ale je stále spoustu rumunských Romů, kteří nejsou registrováni u GP-ho. Další problém byl samozřejmě s pandemií COVID-19, kde Romové byli zasaženi tak samozřejmě jako všichni ostatní, ale i více touto pandemií, protože neměli dostatek informací v jejich rodném jazyce. Takže tam bylo tam spoustu strachu, spoustu misinformací, spoustu hoaxů ze sociálních médií a tím pádem Romové k tomu přistupovali i tím způsobem, že jednak buď nevěřili ze začátku, že nějaký covid existuje, anebo se patřičně nechránili, nebo nechránili své blízké. Dále samozřejmě s tím je spojená i vakcína. Spoustu Romů nemá správné informace, nemá dostatek informací v jejich rodném jazyce a proto mají strach z vakcíny. A dalším jedním takovým tím tématem, který jsme prodiskutovali, byl strach ze stoupajícího počtu lidí, kteří jsou drogově závislí. Nejenom drogově, ale teda i závislí na alkoholu, na cigaretách, ale hlavně na drogách typu A a typu B. A to je samozřejmě velkým problémem pro celou komunitu. Na drogách jsou závislí jak dospělí, ale samozřejmě, co je ještě více alarmující, naše mládež. Jsou to děti a mládež od věku 12 let, kteří jsou závislí na marihuaně a dále potom od 14 do 16, 17 závislí na pervitinu a jiných návykových látkách.